Čau všichni, v dnešním videu jsem si pro vás připravil ty nejlepší Season 2 Reloaded Loadouty. Ještě ale předtím, než se na ně vrneme, tak bych vám chtěl představit sponzora dnešního videa, což je Godlike. Pokud to ještě nevíte, Godlike je energetický nápoj v prášku bez cukru, který mi dost pomáhá v mojí tvorbě. Takže ať už hrajete, máte náročnou práci, anebo studujete, tak vám Godlike můžu doporučit. Samozřejmě, pokud vám je 18, pokud jste děti, tak energie nepotřebujete, to potřebuje jenom my starý. Okay. Dokonce na webu najdete i tenhle Adisbakovský shaker a s kódem Bak mě nejenom podpoříte, ale získáte i 5% slevu. Díky moc. Dneska jsem si pro vás připravil 6 loadoutů, které se rozhodně vyplatí hrát po updateu. Pokud byste ale chtěli vyzkoušet víc zbraní, tak se nezapomeňte podívat na můj profil na stránce community.gg. Na mém profilu nejenom, že najdete většinu postavených zbraní, jak se vyplatí hrát ve Warzone nebo v menších Resurgence modech, ale taky najdete můj meta ranking. To znamená, které zbraně jsou silné a třeba se nevyšly do dnešního videa a které zbraně se rozhodně nevyplatí hrát ale i přesto, pokud byste si je chtěli vyzkoušet, tak tam máte moje buildy, jak bych si je já postavil. No a teď už se jdem vrhnout na dnešní video. V prvním loadoutu dnešního videa jsem si pro vás připravil nejsilnější LMG, které se se Season Reloaded buffnulo, to znamená, že se zlepšily statistiky, a to je Bruen MK9. Bruena můžeme znát už z Verdansku, má specifický zvuk a nebudu lhát, při stavení tohohle loadoutu a při natáčení klipů do dnešního videa jsem si zaspomínal na starý dobrý Verdans, který by the way okusíme už za týden ve Warzone Mobile. Taky nezapomeňte sledovat i na Twitchi, protože budeme hned 21.3. streamovat na Twitchi mobilní Warzone, kde Verdansk. A teď zpátky k Bruenovi. Ten build, který jsme stavili, tak je to podobný build, který jsme hrávali tenkrát ve Verdansku. Bruen má v základu 100 raný zásobník, který můžete úplně v pohodě hrát. Já osobně doporučuji hrát 60 raný zásobník. Hraje se dobře i ve kodech a díky tomuhle zásobníku s Bruenem rychleji zaměřujeme, máme rychlejší sprinter far speed, všeobecně se rychleji pohybujeme a taky samozřejmě o dost rychleji nabíjíme. Všeobecně vám u LMG Ček vždycky říkám, že LMG jsou super, že nemusíme plítvat jeden attachment na zásobník. U Bruena to tak není, jak říkám, můžete na stranený zásobník, ale nedoporučuju to. Ale i přesto, že vyplácáme jeden attachment na zásobník, tak tenhle build je skvělý a vyplatí se primárně hrát na velký mapě Urzikstán. Nevyplatí se moc hrát na Fortunský v Rankedech, anebo třeba na Vondelu, pokud teda nebudete s ním střílet na dálku, protože právě Bruen je nejsilnější na větší vzduch. Dálenost. Jinak doufám, že se vám líbí můj blueprint, který jsem koupil do dnešního videa, protože vypadá fantasticky. No a dejte mi vědět schválně do komentářů, pokud byste třeba uvítali video, ve kterém vám ukážu moje nejoblíbenější bandly a třeba nejhorší bandly. Myslím si, že by to bylo docela zajímavý video. K Bruenu jsem si postavil Season 2 SMG RAM 9, které se v mid-season updateu taky bafnulo. Konkrétně se zlepšil recoil, mobilita a dva barely, který já osobně nehraju, protože mi nejvíc na RAM 9 sedí Artemis Light battle Ale i přesto Ram je stále jedno z nejsilnějších SMGček, hlavně na close, nedoporučují hrát jako sniper support a díky buffu na lepší recoil a kompenzátoru skoro vůbec nekope a má i přehledný iron takže se vám dobře bude hrát i na mouse and keyboard. V druhém loadoutu dnešního videa jsem si pro vás připravil Airco, které se taky zlepšilo s minisizen updateem updatem a tím je Holger 556, který mu se po updateu zvýšil maximální damage z 35 na 38 a taky se mu zvýšil maximální damage range z 33 metrů na 37 metrů. Jediný, co mě u Holgru mrzí, je 40 raný zásobník. Kdyby Holger měl 60 raný zásobník, tak se mi hraje daleko líp, ale určitě byste mu měli dát šanci, protože je daleko víc hratelnější. No a taky se mi na něm dobře hrála nová Jack Glasses optika, kterou si všichni zdarma můžete odemknout. Další SMGčko dnešního videa je HMR 9, se kterou vývojáři nedělali vůbec nic, ale to vůbec nevadí, protože HMR je pořád skvělý. Trošku jsem pro vás aktualizoval build, protože jste ho mohli vidět v mém předchozím videu, tak ať tam nemáme pořád stejný buildy. No a tenhle build nemusíte hrát primárně na close, na blízko, ale můžete ho hrát i ke snipy jako sniper support. Jak už jsem zmiňoval v předchozím videu, HMR 9 má hodně podobný Ironside, jako měl Grau ve Warzone 1 takže taky trošku nostalgie. Ve třetím loadoutu dnešního videa jsem si pro vás připravil nerfnutou RAM 7, kterou přesto, že vývojáři nerfnuli konkrétně maximální damage range, se snížil z 33 metrů na 26 metrů, tak se pořád vyplatí hrát, hlavně na menších mapách nebo v Resurgence modech. Pokud hrajete rankedy, tak RAM 7 rozhodně oceníte v rankedech, ale na velkou mapu se nehodí, maximálně jako sniper support. Moje nejoblíbenější SMGčko po mid-season updateu se stala VSP-9, která není nejsilnější. Když jsem si ji dával do statistik na True Game Data, tak VSP-9 je až čtvrtý nejsilnější SMGčko, ale já prostě nevím proč, ale VSP-9 se mi hraje skvěle a přijde mi, že tenhle ten build dává neskutečný damage. Asi je to pravděpodobně tím, že tenhle build nemá skoro vůbec žádný recoil, má pomalej fire rate, takže se moc často nestává, že byste misovali svoje šoty. Schválně, vyzkoušejte můj build na VSP-9, dejte mi vědět do komentářů, jak se vám VSP hraje. A VSP 9 já schválně říkám VSP, protože pak máme ještě VSP, tak abyste z toho nepletli. A VSP 9 uzinka, top zbraň, schválně vyzkoušejte. No a s novým updatem dorazila taky nová zbraň, nová Battle Rifle SOA Subverter, na kterou teď konstat všichni tvůrci na internetu točí, že to je absolutní meta, že je to Broken Battle Rifle a to v mém videu z mých úst rozhodně neuslyšíte, protože za mě to není absolutní meta. Já jsem Subverter hrát hrál celou noc, hned jak přišel do Call of Duty, zkoušeli jsme Resurgence mod, zkoušeli jsme velkou mapu a prostě mě Subverter nesedí. I přesto, že máme muzzle, který nám pomáhá s horizontálním recoilem, tak Subverter má strašně zvláštní recoil, proto jsem se rozhodl hrát bez optiky, s Iron Sightem, s Underbarelem, se Stokem a s dlouhým barelem, aby nám pomohl s recoilem. A když jsem se podíval i na statistiky, tak se mi potvrdilo, že Subverter rozhodně absolutní meta není a když už se vyplatí hrát, tak na mapách, anebo v Resurgence modu. Když jsem si pročítal Season 2 Reloaded Patch Notes na našem Discordu, na který když se připojíte, tak si zdarma ty Patch Notes můžete projít taky, tak mě docela překvapilo, že vývojáři buffnuli Jack Ferocity Conversion Kit na Renety. A tím zvedli jak maximální damage z 33 na 36, tak i minimální damage na 28 z 25. No a na úkor toho jsem se Renety rozhodl vyzkoušet a dát do dnešních loadoutů, protože na to, že to je pistole, ze který díky conversion kitu uděláte SMG, tak má dobrou mobilitu a docela i dobrý damage. Takže pokud by vás nebavili hrát SMG, můžete vyzkoušet Renety a inspirovat se mým buildem. V předposledním loadoutu dnešního videa taky nemůžu zapomenout na SVAčko 545, který se primárně hraje na burst, to znamená na tapování, a SVAčko, jak už jsem zmiňoval několikrát, když si ho přepnete na klikání, tak funguje úplně na stejném principu jako ANK z Warzone 1. To znamená, že střílí po dvou. No a díky tomu se u buildu nemusíme soustředit na recoil, takže nepotřebujeme underbarrel, místo toho můžeme nasadit high grain munici, která nám pomáhá zvednout damage range, sonic suppressor, který nám pomáhá s bullet velocitou, dlouhý barrel a 25 a optiku. SNAčko není úplně to nejsilnější AR, ale i přesto si myslím, že si místo ve vašich loadoutech pořád zaslouží, hlavně tím, že skoro vůbec nekope a je strašně jednoduchý ho používat. Dokonce ho vývojáři i buffnuli, konkrétně snížili sprint of far speed a snížili čas do zaměření, to znamená, že s ním budete ještě o něco rychleji zaměřovat. No a posledním, tím nejsilnějším SMGčkem dnešního videa, který je absolutně nejsilnější po mid-season updateu, je AMR 9. Tenhle byl jste mohli vidět v mým předchozím videu. Jediný, co jsem na ně změnil, je, že jsem odstranil stok, aby jsme s ním byli mobilnější. AMR 9 má 50 raný zásobník, můžete nasadit i 100 raný zásobník, což nedoporučuju, protože se 100 raným zásobníkem budete pomalej zaměřovat, pomalej přebíjet a už byste z toho měli takový AR. -ko. No, jak už jsem zmiňoval, AMR je statisticky nejsilnější zbraň ve Warzone, ale není to moje nejoblíbenější zbraň, prostě mi nějakým způsobem nesedí a zkoušel jsem opravdu spoustu buildů. Tenhle mi seděl nejvíc, ale asi je to o zvyku. Ale třeba VSP9, která je mnohem slabší, tak mi sedí daleko víc. Ten build, který teď vidíte, tak je to SMG build. A v posledním loadoutu jsem si pro vás připravil i sniper support build, ve kterém jsem nasadil delší barrel, který nám pomáhá s bullet velocitou, prodlužuje damage range a pomáhá nám s recoilem a nasadil jsem taky tlumič, protože v tom SMG buildu máme barel, který má integrovaný tlumič. Takže tam ten build se vyplatí hrát třeba k AR -ku nebo k LMG, -čku. tenhle build se vyplatí hrát ke snipy jako sniper support. Je to v úzovkách takový víc AR build. No jak už tomu bývá zvykem, v mých videích ohledně loadoutů vždycky pro vás veru moji nejoblíbenější odstřelovací pušku, sniperku a ta je furt stejná, je to XRK Stalker, na kterou vývojáři taky nezapomněli a dostala buff, konkrétně na ADS, -code, to znamená, že s touhle snipou budete po updateu ještě rychleji zaměřovat. A díky no-stoku, laseru a supresoru budete zaměřovat ještě mnohem rychleji. Jenom pozor, tenhle build neobsahuje expozivní munici, to znamená, že dává one-shot headshot shot. pouze do 50 metrů. Jakmile někomu dáte hlavu nad 50 metrů, tak nebudete dávat one shot headshot, ale do 50 metrů rozhodně ano. Máme to ověřený. Já vím, že spousta z vás mi vždycky píše, hej, Adis, já to zkouším na střelnici a nedávám toho panáka na one shot do hlavy. Bohužel vývojáři panáky na střelnici ještě nefixnuli, takže mají víc než 300 HP, ale věřte mi, tenhle byl dává one shot headshot do 50 metrů. Pokud byste chtěli dát snipu, která dává one shot headshot na jakoukoliv vzdálenost, tak na mém profilu v community Gg, najdete Kat AMR, který dává na one shot headshot na jakoukoliv vzdálenost. Tak se můžete podívat. No a to je všechno. Tohle byly moje nejoblíbenější mid-season loadouty a pokud byste chtěli vidět víc zbraní, víc soudoutů, který se vyplatí hrát nebo nevyplatí hrát, tak se podívejte, jak už jsem zmiňoval, na můj profil do .gg Najdete tam úplně všechno. Pokud by se dneska třeba něco změnilo, vyšel nějaký update. V minulém videu, když jsem pro vás natočil video, tak večer vývojáři vydali update a změnili některé zbraně, tak to tam hned najdete na mém profilu. Můžete si dokonce do svého telefonu stáhnout i aplikaci, ať už máte iPhone nebo máte Android. Jděte do storu, napište co ty. Aplikaci nainstalujte, najdete tam mě, pod Nickem AdisBak a stačí mi tam jenom sledovat. Děkuji moc za vaši pozornost, doražte na stream, Twitch.tv jmenuje AdisBak, my se uvidíme u dalšího videa nebo na streamu, mějte se krásně, ahoj.